Thank you.
Thank you.
Já bych vám všem účinkujícím chtěla poděkovat ne za to, jak jste dneska hráli, ale já jsem si uvědomila, jak jste udělali obrovský pokrok za ten poslední půl rok. A myslím, že můžu za všechny kolegy tady říci, že si moc vážíme toho, že s vámi můžeme pracovat, protože se s vámi pracuje moc hezky. Takže vám děkuji, že vás máme.